Čus lidi, vítám vás u nového videa po delší době, za to sám omlouvám, ale psal jsem je do komunity, že teďka na to vůbec nebyl čas, tak doufám, že to teda pochopíte a v dnešním videu, který už z názvu mohli asi pochopit, dneska budeme hrát za novej skin na Mac. Mac ještě teda žádný skin nemá, tady to je její první skin, myslím si, že vypadá hodně supravě. Ještě ale než se na to vrhneme, tak tady určitě hoďte like, hoďte si odběr, můžete se podívat na můj druhý kanál. Jo, moc jsem teďka nevydal, ale doufám, že tam někdy další video třeba vyjde. Jo, když se teda podíváme do hry, tak jak můžete vidět, máme teď seleknutou Mac, legendární brawler, žádný skin nemá. A nový skin je tady teda v shopu za 99 korun, takže celkem investice. A je to teda Beetle Mac, má prostě většinu věcí custom, nový brawl model, efekty, animace a textury. Za 99 korun, takže to podle mě bude asi příště za 80 gemů, pokud se nepletu. Ušetříte 30 korun tady tím, vlastně tady to koupíte, když to koupíte za ty koruny, takže si myslím, že to vyplatí. Dost lidí na to nadává, že tam dávají za peníze, ale jo, samozřejmě potom to bude po nějakých dnech normálně tady za gemy, ale vyplatí se to asi víc za ty koruny, když tak spočítáte. A jo, my se rovnou na to vrhneme. OK, máme to tady, už se nám tady točí. Krásný skin, krásný animace a uvidíme, jak teda bude vypadat ve hře. Má úplně krásnou barvu, jako od tý Mac, je to celkem, od tý vlastní normální Mac, to je celkem změna. Co se tady děje, OK. Jo, normálně má takovou červenou, žlutou barvu a tady tam má teda takovou modro-fialovou, strašně se mi to líbí. Jak říkám, teda první skin na Mac a my se rovnou podíváme do hry, jdeme na to. OK, máme celkem málo trofej, takže klidně můžeme zkusit i ten showdown, takže uvidíme, nevím, jestli to byl úplně dobrý nápad, ale tak uvidíme, no, mám trošku tady lagy, nechápu proč. Může to přestane, dobrý, hodně pěkný střely. OK, můžeme si dát rovnou tu ultinu, super animace. Oh, to vypadá fakt nádherně, to musím uznat. Tak, máme skoro ultinu, tak už ji máme, takže můžeme trošku rašnout to bula aspoň. Tak, je tady Surge, tady ta mapa asi nebude úplně výborná na tu Mac. Tak, můžeme ho, tak pojď sem, nice, let's go. Krásný střel u té vlastně, té formy. Plus ta ultina taky hodně pěkná, nechala tam za sebou takový ty, nevím jak tomu říct ani, prostě ty biodome věci do updateu. Tak, můžeme mít tady asi na mid, úplně nevím. Jak to tady bude vypadat, máme co, OK, tak to nebyl dobrý nápad. OK, podíváme se na animaci, losing. Hodně pěkná. Hodně pěkná, za ty gemy, za 80 gemů, kolik bude stát, tak si myslím, že fakt superový skin. OK, dávám tomu ještě jeden pokus tady tom solo showdownu, i když tady ta mapa není úplně výborná, ale tak uvidíme, už chceme aspoň vidět tu výherní animaci. Tady jsem možná si mohli nabít tu ultinu, pojď sem, kam chodíš? No, už na ně nepůjdeme, OK, tak můžem, nevím co chci dělat, ale dobře. Tak rovnou si dáme tu formu, nebudeme tady nějak zdržovat. Jdeme stejně pro ty bedny, a to máme rychleji. Je hit jeden, let's go. Tak můžeme stejně dát ultinu, se není za chybu mít zpátky. Tak Edgar tady má dva cuby taky, takže musíme dát na to bacha. A? OK, let's go. Nevím co tady dělal, ale dobře. Lepší pro nás, takže ještě 5 lidí tady zbývá. Tak dáme tady ultinu za 4300, to už je celkem bomba. Tak uvidíme, musí dát bacha na ty keře. Tady je zase další Edgar. Další Edgar, dobře. OK. No, tak to jsme hřití toto. Tak to jsme mrtví. OK, tak po tady tom showdown už fakt nikdy nezapnu. Jdeme na 3v3. OK, zase Mortis proti nám. Mortis je v týmu. Dobře, velmi zajímavé. Jaký ty lagy tady máme na začátku, vždycky nechápu proč. Kde je ten Mortis? Tady nahoře, OK. Je nám pár hitů na ultinu, takže tak, máme to. A tady to vysvětně nedá, to byl neubrání. Tak, můžeme si, aha, vlastně nám ultina zmizí. Potom co dáme ten gol, takže zase tady na sideu. Jak fakt pěkný střely, dost se mi to líbí. Je tady celkem dostáváme od T-Bell. Nevadí. Mortis by tam mohl dát ten kill, tak my ho můžeme dát. Nice. Brock ho dal. Ještě Mortis. A to jsme teoreticky mohli dát tady to, pokud by nám to třeba nahrál teďka. OK, tak. No, tak tady to není vůbec dobrý. Mortis nás může ultnout. OK, nám zmizí ten tak, lol. Aha, dobře. Tak, půjdeme tady ze sidy. Musíme možná hitnout, OK, tak tam nedošáhneme, ale auto jim je tady prostě zničíme. Tak, bum, facku, tady bohužel asi umřeme, ještě žijeme, Brock tam zkouší asi něco udělat, bohužel tam jsme dostali ještě teďka ten hit nakonec a uvidíme, si náš teammate to dokáže ubránit, podle toho, co tam máme. Jo, máme tam Mortise, ale pěkně, dal tam double kill, vypadá to, že si jde pro ten triple kill, ale nakonec mu to nevyjde, jakož je tagnutej. Tak, pěkně, let's go. Máme tu formu a teďka už můžeme zničit snad. Hodíme si gadget. Tak, let's go. No. OK, on to chytil. Nevadí.
Brok, pokud mi to nahraje. No, já dostal trapku, on taky. Lol, unlucky, unlucky. Máme tu ultinu. Let's go, to nám zničí. Ten tak, to nechápu. OK, zkusíme zabít to Mortise. Tak, tu bell. OK. Bohužel jsme nahitovaný. Ale Brok by to měl si snad pojistit. A máme tam první výhru tady toho videa. Po 12 minutách první výhru. Hodně parádní. Animace výherní bude asi stejná, bych typoval. Takže jo, dáme ještě pár her, jdeme na to. OK, jsme teda ve hře, takže uvidíme. Máme v týmu Colette, proti nám je Surge, který nás asi dá. Gale na midu, dobře. Tak, má skoro ultinu. Let's go. Nice, máme jí. Colette tam pěkně zabila toho Surge. OK, Gale přežil s 300 životama. To si pojistíme ten kill. Stejně než dojdeme pro ten míč, tak budeme mít další ultinu, takže ono to je jedno. Dáme si gadget, zkusíme tady vyrašovat po té pravý sajdě. Tak pěkně, máme to Surge. Škoda, že tam naše Colette nestihla nahrát tomu Surgeovi, ten nevím, co tam teďka provádí. Tak tady jsme možná mohli přežít, ok, tak nepřežijeme. Gale je prostě úplně v sajdě medě, tím nic neuděláme. Tak, Colette tam snad dá kill, pěkně. Gale je dobrá, ale těžký, zkusíme aspoň nahitovat. Tak, tady asi, jo, to je prostě Gale. Prostě Gale jako, s tím nic neuděláte, no, máme alespoň formu, tak, let's go, máme ten double kill, Surge tam pěkně se teleportnul a máme na 1-1, takže super, bohužel nemám žádný hit do ultiny, ale tak to doufám, že nějak uděláme, náš tým má ultinu, takže by to mohli nějak podržet, pěkně double ultina, ale bohužel nic toho zvláštního nebylo, ale jsou aspoň nahitovaný, takže to nějak nepušnou, a teď si dáme tu ultinu, vím, že Jesse je dost low. Zkusíme tam pušnout, nice, ještě Gale, ten by teďka mohl nahrát ten Surge, no, nevadí, ten mě snad nezabije, ok, kolik ještě stanů mi dá, nice, přežijeme tady to, ok, ještě tureta, tak to je nebezpečný tohle, nice, Surge zničil, tak má ultinu, počkáme si na full životy, ať úplně, nejsme pak hned mrtví, až nám zničí tu formu vlastně, tak, pěkně, teďka jsou hodně low, mohl by mi to nahrát. A nice, let's go, double kill. Nice, a teď už tam jenom kopneme. Tu už to nestihne, takže druhá výhra, let's go. A vrhneme se ještě na další hru s tím úžasným skinem. Jdeme na to. Proti nám Mortis. Máme v týmu Mortis a Stula. Proti nám ještě Brok, takže uvidíme. Surge zase. To se tady hrajou Surgeové, což nechápu. Jakože není tady úplně špatný, ale myslím si, že jsou lepší braleři. Tak, tady to by měl být možná jednoduchý gol první. Dáme si tu formu. Musíme zabít toho, nice. A ještě toho Mortise, dáme mu facku a tady to by Surge neměl ubránit. Nevím, co náš Mortis dělá, ale dobře. Tak, ještě zabijeme radši toho Surge. Moc se nevěřil našemu Stuovi. Stoumek se hodně jenom šejtou ty střely. To musím uznat. Tak, dobře. Ještě tady bude ten Surge. Dobře, ok. Ničíme ten totem. Má ultinu. To si rovnou asi můžeme dát, takže když počkáme se ještě aspoň na těch pár životů. No to, ten si moc nepočkal. Tak, ok, tady asi dostaneme. Dobrý, ale nemají moc šanci nás zabít. Ok, Mortis má další ultinu, to bylo dobrý. To bylo celkem dobrý od něho, ne že ne. Nice. Musíme udržet toho bow aspoň trošku low. A teď už jsem se potřeba vyhýlovat. Tady to bude dost nebezpečný tohle. Nice, dobrý, ještě jsme to dali, zkusíme vzít ten míč tomu bowovi, nice, se nám podařilo. Kam jsou low, to je náš cíl mohl ubránit teoreticky. Ještě ten na toho Mortise, ten nevím proč nevzal ten míč, ale dobrý. Ještě ten dokonce dal ten double kill, takže paráda. Tak, mám skoro ultinu, tak pojď, dej nám ten hit, let's go. A můžeme pushovat ještě posledních 30 sekund. A tady si můžeme také střílet přes ty zdi, to je super. Ou, bacha na toho Mortise, to si děláte srandu. Ne, ne. Tak to je unlucky tohleto, tak to je unlucky tohleto. Nevadí, nevadí, bohužel už nemám žádnou ultinu, ale náš Mortis má, takže to by nemuselo být špatný, jde tam pro nějaký play, ne, jestli mu to vyjde, nevyšlo mu to, tak máme ale ultinu my teďka, takže my tady můžeme jít pro nějaký play, musíme hitnout aspoň toho Surge, tak Stu tam asi chce jít dopředu, nevyšlo mu to, bohužel mi ani nehitli toho Mortise, tak ale teďka by se mohli tady něco udělat teoreticky, tomu vrtajmu by to nemuselo být špatný, no nám to nevyšlo. Já jsem ho zabít předtím, než jsem tam vystřelil, ale máme další ultinu, takže zkusíme tam kopnout. No, no si děláte srandu tohleto, ale to bychom snad měli dát, nice, let's go. Nám to chytnou ten Stu, ale nevadí, máme tady další hru, takže dáme ještě poslední hru, nebo dvě, jdeme na to. OK, máme tady další hru, předposlední nebo poslední, uvidíme, jak to bude dlouhý.
Mortis. Máme Mortise taky, ok. Tak bude kempit, bohužel máme ještě ultinu, ale Mortis náš tam umřel, protože ten jejich Mortis nevím ani kam šel, proč nešel do útoku, protože to by asi dal proti Mystery P a prostě proti Mac, která nemá ultinu, to by měl hodně easy. Tak, tady mu dáme tu facku, zkusíme tady propušovat na té side, tady dáme si gadget, nice, let's go. Už jenom Mortis, tak a tady jsme možná mohli něco tady zkusit, let's go, nice, máme to tam, proč ne, prostě když tu ultinu stejně by nám zmizela, takže proč ne, že jo, pochopil bych u nějakých jiných brawlerů, že to neděláte, ale u tady toho, proč ne, tak Mortis nám pěkně double kill, tady bacha na toho Rafse, kam šel náš Mr. P, tady jsme ale dostali úplně zbytečného gola, tak jdeme ale dopředu, možná bychom mohli něco zkusit teoreticky, ok, tak to asi ne. Tak to asi ne, nice, ale žijeme furt, ještě Ruffs, kterého, to by se možná mohli teoreticky dát, uvidíme. Mr. P tam zkouší taky ten trickshot, nevyšel mu ale, byl hodně daleko, najdeme to bou a zkusíme tady takhle přes ty stěny, to je hodně upí tady to, co můžete vlastně udělat. Bohužel Mortis, mysnuli jsme ho, nevadí, furt žijeme, ale tady to asi dlouho nepřežijeme, ale tady to by snad Mortis měl dát, i když ten Mr. P nechápu co dělá ten Mr. P. Když to mohl nahrát úplně našemu Mortisovi a on by to prostě došel, bo nemá takový damage. Tak musíme nahitovat teďka, to vypadá celkem nebezpečně pro nás, hodně špatná reakce. Tak, nevadí, máme ultinu, takže možná bychom tady mohli něco zkusit. Tak, dobrý, jejich Mortis si vysnul ultinu, takže paráda. Ok, tady jsme dostali, no pojď Mr. P hit mu dej, nice, dobře. Tak, musíme hitnout toho Rafse, dobrý, už nějak se o to postaral tady. Bude asi ještě ten Mortis, tak je tady nahoře. Tak dáme si rovnou tu ultinu, ať nestrácím opět čas. Mr. P tam zkoušel dát ten gol, což mu nevyšlo, ale teďka jsme to mohli dát. Nice, let's go. Takže máme tady další výhru a vrhneme se na poslední hru. Jdeme na to. OK, a máme tady teda poslední hru. Jak můžete vidět, v každý hře prostě Mortis. Nechápu, co je na tom ještě baví, ale asi by mohli přijat nějakýho podobného brawlera, který má takové schopnosti jako Mortis. Bylo by to asi těžký, ale pokusit by se mohli, že jo. OK, tady jsme teoreticky, no tak to neubráníme, koda, Mortis to směl chytnout, ale už máme ultinu, takže to bude o dost lepší, protikole to bude těžší. OK, tak tady asi dostaneme, tady to bude asi hodně rychlá hra. OK, zatím asi není, tak to Mr. P jsme teoreticky mohli dát, tak ty tušňáci jsou fakt neskutečně otravný, tady můžete vidět jako jednu příčinu z mnoha, proč Max se nehraje, prostě musíte vystřelit třikrát, abyste dali jednoho tučňáka, což je strašně otravný. Jdeme si nabít co nejrychleji tu ultinu, ať nás Mortis nerašne. Tak to jsme nestihli, bohužel prohráváme 1-0, tady to nevypadá, že bychom to mohli ubránit. Tady to Mortis asi dá, pokud není úplný noob, což asi je, ale stejně. Bohužel kolik nás tady zničila, nevadí. Já si myslím, že tady ten skin je úplně parádní. Určitě napište do komentářů, jestli jste tady ten skin taky koupili. Za mě je úplně parádní, krásná změna vlastně od toho basic skinu na Mac. Určitě tady hoďte like, hoďte si odběr a my se uvidíme u dalšího videa. Čus.